Blíží se konec světa. Více informací sledujte tento kanál. Teroristi, uprchlíci a války a tak dále. Časté katastrofy vedou ke konci světa. Babi, jaký máš názor na teroristické útoky v Paříži? Můžu se úplně pomáci, všetci teroristi, ukáž Jirko. Jaký teroristi se pomáhá? Já nejsem terorista! Babi, kdy bude konec světa? To nikdo neví, jen pán Bůh to ví. Kdy bude konec světa? Já? No? To já nevím. Konec světa? Konec světa, no. No, může být každou vteřinou. Ale jako člověk neví kdy, že jo? Ale jako... Jo, mamko? Jo. A není to znamení, ty války, uprchlíci a teroristi, jestli to není znamení, že se blíží konec světa? Ne. Říkám babička, že ne. A ty říkáš co? Já si myslím, že to asi může taky souviset trochu, ale ne moc.